Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první řádek. Jula nese 0 zlatých medailí a 9 stříbrných. Podíváme se na znázornění: 0 zlatých, žádné prázdné kolečko, a 9 stříbrných, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plných koleček. Co bych mohl vypočítat? Kolik má Jula medailí celkem? 0 a 9 rovná se 9. Odpovídám. Jula nese 9 medailí. Jana nese jednu zlatou medaili a osm stříbrných medailí. Znázornění. Jedna zlatá, jedno prázdné kolečko a osm plných koleček za osm stříbrných. Otázka, kolik medailí nese Jana. Jedna a osm rovná se devět. Jana nese devět medailí. Třetí řádek: Ilona nese dvě zlaté medaile a sedm stříbrných. I hned začnu psát příklad. Dvě plus sedm, protože mě zajímá, kolik Ilona nese medailí, rovná se devět. Ilona nese devět medailí. Nyní už čtěte sami, podívejte se na znázornění. A zapište a vypočítejte všechny příklady.